lidi, my vás vítáme u prvního let's play na League of Legends. Jsem tady s Matějem. Čau. S Jirkou. Čau. A s Kubou. Tak prvního, jsi si jistý? Filip tady taky mimochodem je, ale nefunguje mu Skype. No. Měl by tady být i Filip, ale taky je trošku fail. Tady piknul týma do jungle, jako Filip první. Je strašný čuráček a no, to vypípejte a to máte vypípat. Hraje novou metu týma v jungle. Hej, zavolej mi plus, tak někdo mu zavolej, takže já to nemůžu. Já vedu hovor. Ty vedeš hovor. On bych chtěl pomoct. To je naše služba na hovory. Kubíku, OK, tak jo. A Rekery Lulu, jako minule. Jde nám o to, aby ta hra byla vtipná, nebo aby jsme ji vyhráli? Jde o to, aby to nebyl shit. Jako, jestli mám Filipovi stylnout. to může jenom já. Jiro, okay. Jestli Filip někdo blbej, jak to zase nepodaří. Teď to nepodaří. Pokud nedá Fave Flash, tak... Tak jestli mám Fave Flash. Se začíná Ečko nebo Kvečko? Kvečko. Proč? Oh, hele. Jej, jaký damage. To záleží na tobě. Sam damage? No, ta kamarádka tady. Jo? Je to Blitzcrank Varda, nebo co to je? Ne, to je hack. Co ti dalo Jinx? To je skoro hashtag. Yo, man. Jinx, nejsem jistý, hoši. Čau. Double exhaust? Thud flash? Možná se ani nemusel. No. Eva hraje defenzivně teďka, dokud tady mám tak. Hele, něco na tebe skočilo. Cože? Skill shot. Datka. Ty vole. Hashtag skill shot. Filipe. Ono se to vrátilo, vyhealovalo. Ale už teď já jsem to viděl. Dobrý. Hej, ta Leona se flash, aby dal stan mě, co to bylo? Já se třeba netrefila kvečko. No, nemá kvečko, no. Bylo to jedna. Tak to není stan v tom případě. Co není stan? Ečko není stan. Ečko určitě není stan. Kvečko. Prostě nemůžeš jako, toho se jenom hýbat, v tom je rozdíl. Ona mi prostě flashla. Ne, Matěj, to stan. Leona mi dala stan. Jako kvečkem? Nevím čím. Flešla se. Kvečko jako první, flešla se, jak se letí, dala mu kvečko. No, tak to je stan. No, ty vole. Ice plus. Tohle řešíme každým dnem. Shada. Jelej! Jsou primej? Fuck. Bych řekl, že by měli být, ne? Ne, to není Bugsplet, ale... Bugsplet of the year. Wow, really? No, to je takový debil, sorry. Oh, really? Jsem si dá stan, co to bylo? Jsi tyba nějaká budgetlo na tohle. Počkej, Valdě, počkej 12 sekund. 10. To Leona z kape. Ona hraje tak strašně ofenzivně. Vreč. Oh man. Jo, dostala to. Ne. No. Prosím, přežij to. Ne, tak to jsem nepřežil. Jo! 7 hápek je to tam, Ignite. Ale ona mě jde zabít. Uteč, Juro, ne? To jsem tě učil. Hashtag uteč. Mě nic neučil, Jirko, to musíš. Hashtag uteč. Matej, tak... Ona tam furt je. Já se obávám, že... Ano, přesně toho se obávám. Ty vole. Armádový směch. Jak se tak dívám, tak to je tým plný trollů, ne? Hej, Filipe, ty jsi umřel? To není hashtag Jirko. Jo, Filipe, umřel. Já proti němu nemám šanci jedna v jedna takhle z začátku. Oh, the place. Ale ten kreten mě divnul, no. Okay. Ty, ale sorry, tak tohle bylo hodně vtipný. Tak divovala, já jsem to neviděl, to měl vidět Vládě. Vládě viděl jsi to. Jo,
na mapě. Ještě dost tipný, že jsi dal kill. Ne, první. Dobrý. Tak jim tady. Je součistý. Tady byla strašně vtipně, jakože se přitáhla na své ruce pod moji turetu a tady zabila. Máš problém s ním, když na topu? Ne. Ještě jo, hej. Taky trochu jungle. Jura tady. Poking so hard. Lol. Teď mě strašně přechcela a já asi nemám. Bye bye. Ježíš, to bylo asi tohle. Nepochopil jsem úplně její tactics, takže... No. A jo? Co to provádíš? Jako není moc dobrý tady, jako... No more stun. Dělej, ty boni! Ne, Baďa, já si pokusím arikery, ne? Ty mě se teďka načetl. Co se zapleje? Hej, nechápu, ona mě může zapleje. A odejde. Ne. Jo, to je hashtag, ale... hashtag, nevím. Buď za to rád. No, jako jsem, ne. Já nevím, jestli to nejsou nějaký nový LCS tactics, nebo jestli takovýho, jako. You can kill, but don't get it. To by chtělo nějak prostě tady epicky. Chtěl utinu vrádě. Aha. Tak. No, ona už má ulti. Utinu, no, by to chtělo. Jo, no, pozor na ní. Já si říkám, že jdu BK asi. Jo, to udělám. Ty vago, ona po mně hodila první spear jako na cíl. Pojď. Dobře si to tam jedete. Apples! Jsou vrodzáci toho. Smrkni ty vrodzáci. Felipe. S kým? S kamaráda! S kamarádama hraju. Felipe. Kurva! Byl vtipný. A nemluv prostě. To se vypípá. No, Matěj, vypípáš to. Matěj, vypípáš to. Ano. Já bych měl teďka vypípat právě jako, za to, co jsem udělal. Tak jo, už mám ultinu, už vám můžu házet účastní kuličky na všechny linky. Tak co jako? Nepotřebuji to. No, my ne. Nepotřebujete steel vás. Už se díš měře, že mám dost fazitu, takže... Takže teďka proti ní si něco pešného koupím. AD za Kennen. Did someone say AD Kennen? Ne, hej, tady tohle, počkej. No, každopádně teda zítra bych chtěl natočit Assassina. Uvidíme. Všichni ti přejeme hodně štěstí, doufám, že ano. Bye bye. Ano, Kubo, pokud se koukáš jako jediný normální fanoušek mého kanálu. Je normální? Prozatím. Nemyslí tebe. Ne. Aha. No dobře, Kubo, Filip, hej, Kubo. Faka, faka. Jsem mrtvej. Ještě se splešnul, no. Zůstal Ignite. Ty vogo, ta Nidalee má 63 CS? Kde to pozbírala? No jo, bronz 4, Matěj. Ne, to nežíš. Co, nehraješ špatně. Nebo jako nefarmíš špatně. Čáč, když si chytí, už tam letí. Hele, barda. Já do ní kurda. Co má proti mě? Ah, Hexdinger, tak taky koupila rezisty. Doč. Aha. To jsem dělal celou dobu. Ona teďka právě začala se o něco snažit proti... Mám ulti, no. Tak můžem dělat nějaký play. Hej, zase jsem hulton, kále. Paj. Ondro, přestaň to komentovat, prosím, ano. Ne, nejsi. On se dembuk. Hej, Filipe, můžu... Jo, jdu vám tam. Já to nepotrolím jako minule. Ty vole! Pojď se spojď ladí. No. Co je? Oh.
Jiro, tam ulti, no, to zabije. A to je nějaký zabije. Pojď. Good job. Jo, tohle šlo. Jo, jo. Ne, to nešlo, to bylo na hovno. Já nevím, kdo zemřel, Kuba? Já jsem se řekl posra. Podle zvuka. Jsem že tě neuřadím, že mě lazitla Leonina Utina, jako. Pak... Až teď? To se stává. Ale jestli... Ano, jsi vráš, pozdě, jsi museli zabývat jedním basic atakem. Ne, tak já jsem myslel, že jsem... Mají junglera? Já jsem myslel, že jsi ke mně a já ti hodím ultinu mohý, že jo. Mají junglera, už byl dvakrát na botu. Filipe, dvakrát na botu. Já jsem byl taky dvakrát. Filip byl taky dvakrát. Ne, dvakrát jsem nebyl já, ale... My se tak vyměňujem. O, co to dělá? Co to dělá? Co to dělá, jungler? Hashtag GG. Co to hardcore counter jungling. Hardcore counter jungling. Já si takhle veselé dělám rekbo. Mám plný životy a on tam na mě skočí. Nechci se vl counter jungling? Jo. Ta Nidalee vede brutálně na denu na trasu. No tak brutálně, jako celkem dost. Přemýšleli jste někdy na attack speed? Jo, přemýšleli, jednou to braka hrál. To by nemusela být špatný. Kolik dává? Wow. Já mám manu, takže to je za... Dobrý, pojď vlastně. Co? Lol. Jo, čo ty. Já připadu si tam. Co? Je tam blučko? Ona má 90 CS. Hele, Leona, už tam byl. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak je zabij. Ale hraje špatně. Jinx. Mrtvej, ty kokso. Takže já jsem to netrefil. Uhuuu. Ne, ani se nepůjde se. Kubo! Ach jo, ještě kolem. Vážně. Kubo. Tak jo, to zrovna taky nebude. Co to bylo? Všem jsem to posral. Ach jo. Tohle bylo smutné, pánové. To bylo. No to teda. Ach jo. Prodám si koupem sajc. Už to nedělal chvíli targetovat jednoho ze čtyř, který tam jsou u sebe. Strašný hardko. A to ultinu jsem neměl range na tu, no, no. Já úplně přesně vím, co ta Lissandra má v plánu. A chce ho jí to nedovol udělat. Já se snažím. Ale to je jediný způsob je držet se hodně daleko od ní a tím nemůžu farmit, ale vůbec. Oh. Hej, počkej, ty seš? Jsem dole, já jsem tam jenom nějaký... Chceš to tak snout, aspoň? Nechci, děkuji. Dal si něco? Alexandra by mohla jít gangnout nějakou jinou linku. To je na hovno, tohle. Jo, ubral jsem mi dost. Díky. Řeknu to takhle, nepotřebuji, aby jsme tam šeli, jo, jako... To pochopíš, ne? Jako, mně by se to hodilo, ale myslím, že by nás stejně oba zabila. Jo, spíš tam ti já nejím, Jurovi nebo takovýho. Jo, dibeka, prosím. Ne, dibeka. Ty bogo, Filip to má pošrumovaný, tam. Já se to vrátím. Já jsem posadal. Šrums, šrums. Hashtag šrums. Hashtag šrums. To vyfajtujem, Juro. Ne, nevyfajtujem, fakt ne. Ty vogo, ta Nidalee mě poprvé zasáhla spírem. To už říkáš po třetí. Ne, říkám, že poprvé zasáhla, předtím to poprvé po mě hodila. Aha. V tom je rozdíl. A teď už bychom je mohli zkusit zjebat. Nope. Nemluvte sprostě. Ne! To je na vypípání pro mě, abych měl zábavu, víš. Sakra. Tak máš double, ale považ se zemřít.
Ježíš, já si dělám na mid, co tam děje. Double? Jeden jsem měl já? Flash! Ne, my jsme ji nezabili. Já jsem zabil, já jsem se pro ní flashnul. Se tady podívej, teď mi tady mrdá. Dík. Oje. Nemluv prostě. Ne, Vláďo. Cože? Nemám multi. Nemám manu teda, ale pořešeno. Všech to přežila. Počkej. Vyhlaš se tomu. Skočíš za tři. Já tam jdu. Dva. Počkej, nepotřebuji. Jo! A hezky, no. Určitě nejsem potřeba, já si to tak snu aspoň. Sorry za to, že ti přidělávám práci, Matěj, ale... Ne, já ti to napušu. No, jsem myslel, že jako já nevím, že ti pomůžu nebo něco v tom stylu. No jasně, já to chápu, tak to už tu nejsem potřeba, aha, tak jo, stýl. Ne, já jsem, jako chtěl jsem to vzít, ale well, moje linka je dost pušla. Já to chápu. Byl jenom strategicky důležitější mi to pušli. Ten top stejně nevyhrávám na pušty, že jo, to nejde. Tak. No, takže ve výsledku jsem dostal double kill. Hey, já postavím ninja top. I unofficial, ale... Bude asi lepší, ne? Takže bude lepší ty. Magic Resist jsi jako vrde tom týmu. Cože, on nešlápl na tvojí houbu? Ne, já jsem mu se snažil, aby na ní šlápl, ale nepodařilo se to. Hej, ten Idalí zničila, věš? A to měla ještě před chvilkou 3/4 životu, cheaty. Speed pusher, možná. Učička. Speed pusher, ne, spíš pusher líku, kde jsem šel na mít, no a tak to nejde. Ale tak to taky, jo. Ale tak Nidalí je v tom strašně dobrá. Mám moc, moc peněz. Jo, Nidalí ještě má to kvěčko, no. Což dává určitou výhodu při pushování. Ale Leona půjde možná. A zase ji už zase na druhou stranu. Jde na mid, jo, mimochodem to Nidalí. Možná nevím, jestli jsi to rozmyslel, ale asi jde na mid. Jo, jde na mid určitě. Má tam pink bar tady v tom křeví. Free golds, free stuff. Mám ti tam taky jít, nebo si tam tady pošet padat? Jo, pojďte mi asistu někdo, nebo jakože asistu, jakože... Hej, pojďte sem, prosím. Nebo já nechápu, jak má takovou hey, regeneraci. Ta Liz? Jo. Liz má... Aha. Čeho regeneraci? Životu? HP. Ne, už na potěky možná. Tak jdeme? Jo, pojď. Teď. Jdeme tu Jinx. Skákej, pojď. Kde vám tam Lissandra? Nevím, podle mě nejde. Vukong je tam vrcholem smite. Ale máte tam další kill s Vukong, který nevím, o co se snaží. Je, on tam zůstal, tak já ji zabiju. Watch your beat. Cože, Vláďa, přežil? Jo. Kdo přežil? Vláďa přežil. Kdo jsem žil? Kdo přežil? Kdo přežil? Vláďa, bohužel. Já jsem neměl ruku na klávesnici, takže jsem hodně těžce mačkal Dčko. Na hýl, ale povedlo se. To Lissandra mě dává, ona je zlá. Ty má 1-2, ty máš 4-2. No dobře, ale... Ledová královna sedláková už je. Co? Já mám moc málo damage, na to bych to dotlačil. Já si koupím na cooldown reduction. To se na to nejhoří. Dvoko tady dali mi dal epický bejc. Pojďme to dáme. Pojď oni, damage. Nemám, hoď to tam. Počkej. No. Hoši. Nabídu to veke, fighty. Co to bylo? Já nevím, nějaký next level hitbox. Si taky říkám, jako, čím jsi to dal? Lol. Já jsem si říkal, ale to myslím. Hej, a je to na závěru. Co? Jo, je to na závěru dokonce. Hele, tam byl nějaký šmejdi. Dělej, pojď sem. Matěj, pojď, přijde se. Tady zabiju toho, 2 seconds. Ty vogo, vážně vám tak kill, místo mě, to je šmejt. Jak si mohl myslet, že přežije, on prostě... Ale nedá. Hej, počkej, si to budeme si k sobě zapuzím, ať je vidět, že jsme všichni odbaven. Jo, ale teď je to celkem vidět, tak hukáme za sebou všichni. Hukáte, ty vypadáš jak srček. A já nemyslím první, nebo je to jen. Proč ne? Mám to. Burdy. Nic, pojďte všichni dáme, Zabijem třeba Jinx. Dostala pecku. Nice damage.
či bych mohl... Lisandra, pojďme sem. Ouch! Wow. Jdeme, já tam jdu. Jdem z zóny a s tou. Vážně? Vážně jste mě nechali tak znásilně. Ne, ty nechali, ty jsi nechal. Ne, odvaž se, o ty vogo. Jure, tak to teda svojem. Nope. Bacha. To je vogo. To je celku vedlejší. To nebylo špatný. Aneško, uklidni se. Pojď. Přeskoč to. Protože ten smích je nadmíru otravnej. Jo, a děsivej. Pojď sem. Oho. Ta Leona tě zabila pěkně. To bylo hodně autofrenč. Nenapadá, já už říkám, že ten smích je strašlivý. Budem draka, ne? Jdeme draka? Jo, může. Já s tím nemám problém. Jdeme Lisandru? Lisandru můžete jít. Já jsem typ draka, ale... Jo, ale ona půjde za náma. Tak ji zabijte. Vidíte draka, já budu zdržovat Lisandru. Jo, to je pravda. Takže pravděpodobně... Tak ne, nechoď draka. Neříkej. Meanwhile to plane. Juro, pojď. Faka! No, ono v té ultině se nedá hodit do něj. Nedá. Ty vole. Du, split push top, jo. Pifo, pojď. Pojď sem. Shrooms are most important things. Ty úplně neřešíš. Kumba, počkej, tam se kumba, Trista. No. Zastřelí. Ty creepové. O, oh, Kuba! Kuba. Pěkně. Halus. Dobře jsi mě ho tam mrtvul. Joho! Kam jsem ho hodil? Back on it! Co? To bylo hodně well play, tohle. Pojď jsi mě ho pěkně do range. Je škoda, že já večkem nepřeruším jeho ultenu, no. Jsem ho změnil do lištičky a kolem něho běhali ty. To smoh to stočit, to jsem... Lisandra, pojď sem. Já mám málo hápek. Aha. Mám málo creepu. Každopádně ona o tom pravděpodobně ví. Ne. Ty, že máš Bacha, málo creepu. Přijde ti tam Jinx, přijde sem Jinx. Už je tam dávno, ty vogo. Ty vogo, ta trakit. Dobrý no, tak to jí pomůže. Neeeee. Pětná kila. Neeeee. Vláďo, proč? Ach jo. Ej, Filipe, on fakt ten budem spadat do tvé bomby. Já nesmím kafe. Steel, nechápeš? Pěkně, mě hodil na range, na kvěčko. A jo, já bych to. To bude moc outplay. Pojď sem, Matěj, pojď sem. Aaaa, nefé. Ouch. To proč jsi abych šel přes vůbec? Pomohl jsi mi nějak? Nepomohl. Nebo jako... Dobrý, tak to se rozsvětluje. Já jsem ti chtěla tu cenu, že jo? A pro mě. Pěkně. Měla snad to je přitáhnout. To bylo zajímavý, ale... Jo, já nevím, kde jsem. Hej, oni vás všichni zabili. Hej, já nevidím myš. Proč? Já nevidím myš, nemůžu chodit. To byl dobrý trade. Hej, ta Jinx, ten build! Oh. Tak to jo. Mana mňuňa. Mana mňuňa. Jde někdo vyřešit toho Wukonga? Já mám tady vyřešit ho už dávno ne. Když je tak máte purple Jinx. Ten on bohužel zdrhl, ale tady někdo se pobíhá po jungli. Před to zahrál. Jako jsi byl ten Nidalee, to jsi tak... Nidalee bylo? Ona měla ještě Hexdinger. Potom. Pojď. O Hexdinger. Aha, to bylo... Co to bylo? To bylo smutný. Ty jsi to hodně chtěl, ten assist, který jsem nemohl dostat, že? Teda, kupnu sešnu? Hodil jsem. Pojďte za draka. Pojďme Barona.
Jo, může mít draka. Hej, já teď si čupinku zase. Vláďo, k čemu to mě speedy? Kdyby náru někoho zabil hobbit, to tak není asi. Wow. Pojďte mě pomoct s tím drakem. Jo, hey, tak jo. Pribe, když pošli dát speed, či má asi. Fakt? A s tím nemohl počítat. Nemohl. No jistě si. Pojďte to dát na bol. Poměrně zbytečný snad. Tak to je nějaký twinkle další. Kuba ještě teda Jura ještě finišnou zóny, jo? No tak tam Danny dalí byla docela jako... Well. Aha. Dělej, pojď sem. Jump in. I'm out of mana. And out of HP a... Bacha na tu jsem prostě out. My jsme úplně out teďka. Of everything. Oh. Right. Jo, jste dobře vymysleli, no. Vymysleli, já jsem, no. Fakt frajeři. Já jsem následoval své AD Kiry. Já jsem to nejde. Juro, pojďme si naše blue. Co? Aby si vzal z naše blue, já mám jejich. No. Okay. Klidně si vem mají naše red, až bude. Štědrost junglera. Redko si může říct já, ne? Redko ne, redko musí Jura. Ne, všechno Jurovi, já jsem mu nedával blue buffy, tak teď to je za hodinu je red. Ty jsi šmejt. Jo, jak to vypadá? AD, AD, to vypadá top pusht. To vypadá blue jinx. To není moc dobrý. Nějaký tanky item by to chtěl. Ty? Jdi třeba medailonek železných solary. Ne, já půjdu. Já už vím, co půjdu. Tak AD týma, jak se zranu? Ne. To není špatný. AD carry týmo. Ne, já jsem jungler týmo. Full demi. Budu kétat, ty flashe veš. Ten Wukong má nějaký plán epický. Ten Wukong má záložní plány. Počkej, to není asi naše. V případě strašné prohry, zmačněte student button. Zkusil jsi to, Kubo, ale já jsem s tím počítal docela. Pojďte barona. Ne, ten je na nás moc velký. Jo, docela jo. Můžeme to dát. Já jsem mohl zašlápnout. Dong, dong, a dong. Pojďte na tu nidu. Taky lifestream. Coming, on mid. Oh, tohle není dobrý. Já už jdu. Tohle jo. Tak to se mám zaměřit. Tak na nikoho, jsou mrtví, než tam dojdu. Hej, já ti pomůžu časný Wukongem. Jasně, ty ho taky budeš mít, no. Super perfektní, tady nám nic nezbyde. Oni jsou úplně špatní. To je strašný. Rekt. On je úplně špatný. Kdo zabil toho redka malýho? Já ne. To by mohlo být někdo z nich. Třeba. Možná já. To byl někdo z nich, který se nabadl, nic mi se nebyl. No já to by to Jura nezabil, on je lep, třeba. Oh, hashtag, skoro to hitlo. Juro, víš, co jsi právě udělal? Co? Jsem po něm hodil shuriken a ty jsi ho Včkem vyhodil z dosahu. Jo, ale stanul jsem je. Oh, brave! Ty vogo, to ne, ona nějak dobře načasoval, jsem nestihl hodit další shuriken na Včko. Ale jo, tak to bylo smutný. Zdrhej! Ej, to nesmíme prohrát. Hashtag. Mrtvej. Jo, no. Ty vogo, tak ne, díky špatné. Ne, to v pohodě. Díky tomu, že jsi nevyhl, tak seš. To bylo, to bylo. Poměl se sehnout. Ty píně. Jo. Je to sehnout. Legend. Ty vogo, ten Filip Fee. Co to je? 12-4 AD. Já mám u sebe 4000 goldů. A protože Filip tady ze všech teamfightů těží. Jo, no. Ty malý, malý šmej taky týmu. Malý zapart. Malý šmej, tak jsme všichni v tomhle týmu, no. Jo, tenhle tým je založen na tom, že jsme malí šmejdi. Ty vogo, ta Jinx by možná ještě... Ne, nemohla. Ta Jinx
skape. Ne, fakt, ale ty itemy, to ne. Skape do rána, jako. Ještě tam koupí něco na něco do HP, čeká ještě něco do AD, čeká ještě něco. Víš to pro jistotu. Na dip, na Jinx, hm. Když tam hodí granáty na mini, ne, na mini. Ne, ten damage. Ouch. Nejmr, i vidí mrtvou opicu. FIFA, tady farmář. Farma... Pojď za ní. Ow. Vážně, wow. To zase nic nemá. Vážně... Jebát. Ne, zase... No, konečně. Ivogo, to jsme si rozdělili snad po killu, ne? Tak jsme si pěkně rozdělili killy. Ach jo. Mám takový pocit, že moje práce nedostává. Wow. Jo, ta to pěkně načasovala, jsem nestih flashnout. Je aspoň mrtvá? Je aspoň... Nemá, a flashla se přede mnou. Odpadnul. Myslím, že někam jsem. Pojď si jumpnout. A ty tam farmičku. Vašek se dostal na louko, dobrý, ne? Tak jako když tam ve škole rozkotoval účet, tak asi. Jo, ona jde semka, ona jde semka. Ty kopsu, ta tam farma. No, ty, já si jako říkám, počkej, na to budu já. Já mám na botu. Donk. Ten dostal, ta dostal. Ty máš můj kill, já si beru tvoji farmu, kubíčku. To bych neřekl. Ty jsi cigán, já s to mám dva creepy. Co cigáni neradí dávají, to je jisté. Matěj, varně barona. A čím jako, vole? Jo, to jdeme z barona. Jo. Jo, to je good plan. Jo. Láďa nám to potankuje. Buď to bude strašný troll, nebo to strašně vyhraje. Buď to vyhrajeme, nebo potrolíme, no. Nebo to vyhrajeme stejně, protože tohle nemůžeme prohrát dnes, no. Jo, majou bronzáka, to nemůžeme prohrát, no. Ten drak už vlastně dává defi. Já to smajtuju, hej, to jsme ani nemuseli hrát. Co to je, tak nějak? Pojďte, Jing. Tam byla hodně pro. Tak kde je to pro, nebo co? Nejdem, tak já recall, no. Nerecalluj. Já musím. Au, on se na mě zlobí. On se na mě zlobí. Teď jsme docela v nebezpečí. Jsem pro, doď. Spasilo! On mě skoro zabil tím, že na mě dal pitomýho. Raketu. Pitomou raketu. Pitomýho raketu. Přesně tak. A teď pojďte barona hned potom, až je zabijete. To bylo. Skoro štýl, ale ty vogo, v tomhle stavu má mít barona? Který fišák to tankuje? Vláďa. Beru bručko. Nebo ty. Nebo ty bereš oh, pinka. Ty nám to pinka. Ta je tam pokaždé, to je spolehlivý zdroj varte. Ne. Jo. Ne. Ach jo, ne, teď nemůžeme jít teďka barona přijít, až tam budu. Jdeme. Já bych šel. Pojď barona, dělejte. Dobře, FIFA nám to potankuje. Já mám life style takovej, že nepotřebujeme tanka. A dej mi štít, Vláďo, jo. Coming. A vy mě nepotřebujete. Pojď sem. That life style. Jo, jste v té porci. Vláďo, dám. Takže on má nový útoky, který může ubírat i vám, nejenom svoje pově. Třeba tímhle. Třeba Vláďo. Všimli jste si toho? Nikdy? Vy jste fakt dobrý frajeři. Já to sakuju. Aha, tak to nemám. Či tohle je ten troll, jak jsme o tom mluvili. Jo no. Říkal, že se máme recallnout. A teď dostali barona. A teď přijde ten geniální zvrat hry, kdy ta banda bronzáků... Ty nás porazí. První, já to tady přitahám. Ne, my jsme jim vlastně chtěli dát jenom šanci. Ty Vogo, no, vážně, Kubo. LCS Tactics. Ty jsi úplně scumbag, fakt. No, nebyl jeden... Reportky ne. Jeden kill. Jeden kill, celý. A víš, jak to mě ranilo teďka? Jak mi to chybí strašně teďka? Už po to Guardian Angela, no. Guardian, recommend in each build. Ne. Bylo to bylo od tebe pěkný, že jsi nechal šanci tě zabít, ale... Jakou šanci jsi nechal? Co? Jsem spíš chtěl, že to utinu, ne? A nedá utinu, aha. Máš tady redko, pojď si pro redko. Já potřebuji náležit. No, vlastně myslím o tom, jak jsem tam do nich naběhnul. Nebo až tak beautiful, protože jsem zmačkal Airko a zóny. A tam se tam přijel. Zdrhej, ona tě rejpne, Ika. Nic mě nerejpne, ty vogo, ani mě nezasáhne, sleduj. Do. Chodí ti... Ne, ani tě nezasáhne, právě si zemřel. Jo, právě. A teď tam máš kill.
Ale ani nic jeho dotkla. Nemyslím. Když se trefí. Tam mám partová, teda ho budu trvat. Už jdu, pohodě. No. Vládě už jde, všechno je v pohodě. My jsme vyhráli, Vládě je tady. Vládě i z Hirdon dvory. Donk, donk. To je zase těch tohle. Bacha, Filipe. Upí, bo, pojď se. Tady je nějaký velký disrespect. Na infinitu. No mám, no. No to je velký disrespect, no, Pentu, pojď. Pojď, Pentu. Je, ta to trefila, ale. Pentu. No, trefila to do mě, já. Sakiur. Pojď, Pentu. Kde je ta Leona? Kde je Leona? Leono. Prosím. Leono, prosím. Leono. Leono. Není já toko náhodou. No prosím, já tu Pentu chci steelnout. Není já toko, vyšel to. Jo, jasně. 4v5, aha, proto to prohráli, že jo, jasně. Už od začátku měli tam... Jo, ale ona nehrála, prosím. No, už od začátku úplně, hele, to tady potřebuje defnout bot. Ty vogo, to bude, buď to strašně pofejit, no, vezmu farmu. Zlovi u... Aaaa, znovu výmele. Mám špatnou farmu. Vukong to je takhle v country jungle, epicky. Chudák Vukong, nemá šanci takhle, když jsi na ně takhle zlej. Tak já jdu, tak dostane blind a může jít brečet, ne? Brečet, že je slepej, nebo co? Jo. Slepej Vukong je dost na nic. Takovej slepej. Tak vznikl lístek. Oh shit. Koslepa od pice? Tak já ti tam jdu, ale musíš to tam nějak opět napít. Jak to help? Ta Leona, to, teda ta... Nidalee to bude něco jako buff. Ty vogo, nějaký damage tady? Byl zajímavý film. Vez je to pas. Drej! Vaj. Proč tam, já jsem taky doufal, že tam to souhodí. By zemřel třeba. To je někdo diagnout. Aha, ta věž není zničená. Aha. Tak, ale nemůže být zničit, když tam předtím není zničená. Jo, to je pravda. Já jsem to tankoval pro vás, kdybyste mě pomoct to ničit. Jo, jasně. Ale ona nejde ničit. Nejde, když je před ní ještě jedna postavena. Ale tohle jste mě měli pomoct zničit. Takový, myslíš ten jeden hit? Jak jeden hit? Ona má půlku životu. A tohle si odpikáš. Jasně, smite za spekle. Mati, pojď si, kolik to má životu ta věc. To není one hit. Ne, myslím tebe, jak tam šel, že jsi dostal od té turet jeden hit. Kde tady mrtvej? Jura je mrtvej. Já je vždycky. Já bych zdrhal možná. Nebo že bych tam brýtl a stanul, já bych se pak zabil. To zní jako dobrý plán, ne? To je se zabar... Mám ty poko, ten damage. Ty vogo, vůrc, vision clear. Padáme! Ne! Tak dobře, tak si dejte ještě. Vlastně! Dobrý, máš to, no. Tady Filip zase z toho těží. Double? Ne, triple. Teďka rejčuje, že stoupil na šrum, ale... To je report fucking demon, cože bro? Skutečnost je, že jsem je stanul. Já jsem jenom takový troll malej. Já mám 27 asistů. My jsme všichni takový malý trollové, ti prozradím. Jo no. Dvojtečka, jde. Je tam jediná modrá Blue Jinx, aby to tam pušovala, no, což. To je Purple Jinx. Purple Jinx. Na Big Jinx. To Tarikovi už nestačil jeho kamera, tak si udělal Purple Jinx. Ano. Hej, jde to do... Ty creepovej zabijou. Donk. Donk. Ne. Creeps. Thanks. Viděli jste to? Jo, viděl jsem to. Všichni to viděli, bohužel. Já to mám na záběru. Tak a teď už mě nezabijou. Je to na záběru, kluci. A než povíš, že mám nevolal po dobrý, abys šadovali. Tak
Jo, mám speed, ha, můžu oběhnout creepy. Prášku, co to tvoje zvíře, hlupat? Máš ty dva malý. Jo, mám. Dobrý, co? Za to pikám, to je teďka. To mě mrzí, že nemám máš za toho, za to žebáka. Máš za toho, za grampa, jo. Myslíš? Jo, můžu s tím peči, jak chci. Dáš si srandu. Bude tak... OK, dobře, chápu. Fakt, já bych se právě vsadil, že zrovna tuhle nechápeš. Já jsem nepřichopil, proč mě to stínul, ale chápu, že se flashuješ jak demen. Je, tam je nějaká džimství, co zabít. Nepust ty na ty houby! Určitě ne. Pushit, Kubo. To se to pushuje, když máme dvě AD carry. Dvě. GG. A dal jsem jí, zabil jsem jí. Tak Váďo. Jo, vůbec, ale. Ani já jsem to neslyšel. No asi takhle dá hlas. No, přesně.